Dobrý den. Tohle jsou pirátské lodě. Pardon, že jsem na stromě, ale jako... Mě asi... Doufám, že vám to nevadí. Jdu vám ukázat tyhle ty naše pirátské lodě, který jsem stavil já. Já to chci. A jako... Stavil jsem to s Helixem, takže musím říct, že to byla sranda. Ale já teď půjdu vám ukázat teďka můj má tady takové stolečky a mám tady česku. Tý máma. A mezi stojí střep. A tady to ingot. Srdce moře. Diamant. Tady mám takové stolečky, takže já se tady posadím. Já se tady sednu. Pardon. Tak, sednul jsem si, tak, už jsem se net. Teď jsme panu Lukaju, ale co? Jo, tady mám další. Mám taky takový posazeníčko ním trochu. No, takový miniaturní posazeníčko, a tady mám jenom nějakou mapu a to. A jiný blbosti. Protože já už se z toho nemůžu ani dostat. Teď. A tohle je loď mýho kamoše. Helixe. Dobrý den. Vy prasata, padejte. Kormidlujeme. Tak. Rychle dopředu. Tak. Už jsme přistáli v Řecku. Tak jdeme do kajuty. Koukneme se, co tady je. No, tady je jenom. Nevím, ten 16 Ender Pearl, 3 zubec. Já vám to ukážu ještě jednou. Tohle jsou všechny moje věci, které já nepotřebuju. Ale to nemůžu přeskočit, to ví každej, to ví i slavný youtuber Siriakary, to ví každej. Co? Jo. Tak, dobrý den, já půjdu ještě spát, než se tady spouhnu nějaký otravný... nějaký ty otravy. Jo, tam byl nějaký ten šíp, počkej, kde? A tady je ten, no to je ten špatný. Up, au. To je jako docela, aha. Potom vchod do... Tady. Já vám tady ukážu ten východ, tamhle nějaká ta, a tam je díra. Kde jsou ty postavy do prd... Ne, oni jsou obsazen... No dobrý. Já se kouknu, jestli jsou všichni v... Po... Siriakary? To jsi byl ty? Jenom... Rybář. To je ryb... Ty vole, to
tady vyspal. A vypadněte, tohle jsou čistý postele. Potom se nechodí. Naschledanou. Naschledanou, domácím vlchacha.